Já moc děkuju předně Tomášovi Vintrovi za toto milé uvedení. Děkuju i Martinu Mádlovi za, jak již bylo řečeno, třetí pozvání do tohoto cyklu. A to, o čem bych chtěl dnes mluvit, je, že bych chtěl představit, jakým způsobem ve své současné práci se pokouším nebo usiluji o vymezení historiografie dějin umění pomocí takzvané filozofické archeologie. Což představím na čtení textu Maxe Dvořáka a jeho pojímání Michelangela. Od jehož předčasného úmrtí si letos připomínáme 100 let, jak jsme se to pokusili připomenout i tou mezinárodní konferencí, která byla letos na jaře, také výstavou ve Window Gallery, která skončila asi před 14 dny. Nicméně na úvod je hned nutné upozornit, že se jedná pouze o část šířej probíhajícího výzkumu. Tudíž to, o čem zde dnes budu mluvit, je spíš úvodní představení daného výzkumného tématu, nikoli jeho závěrečné stanovisko. Takže bude otvírat určité otázky, což doufám, že potom pojmeme v té následující diskuzi. Samotný koncept takzvané filozofické archeologie si zde vypůjčuji z toho, jak ji na konci 18. století naznačil Immanuel Kant, a to jakožto výzkum filozofie a priori. Tedy za účelem poznání filozofie o sobě, to znamená nikoli za účelem shromáždění jejich jednotlivých projevů v dějinách. Jak se to tedy děje v historických výzkumech filozofie? Ale Kant sledoval možnost poznání smyslu filozofie skrze jednotlivé historické projevy. To znamená, že on nabídl možnost poznání principu filozofického myšlení jako celku, a to předtím, než se jako jednotlivosti projevila filozofie v dějinách. Jinými slovy, Kant nám navrhl možnost zkoumání fenoménu filozofie jakožto fragmentů, na jejich základě lze rekonstruovat smysl filozofie o sobě, což byl jeho zájem vlastně po celý konec 18. století. Co ale pro mě je zajímavé, že tento předpoklad byl částečně převzat do současných snah pro výzkum minulosti, praktikovaný zejména v italské filozofii. A jedním ze stěžejních představitelů tohoto způsobu myšlení je současný italský filozof Giorgio Agamben. A ten ve svém díle vytváří možnost uvažovat o dějinách jakožto o transitorní diskontinuitě, jež poukazuje na fakt, že to, co je poznatelné jakožto historický fenomén, nemusí být smyslem daných dějinných proměn. Tedy, že určitá například událost či pro nás zajímavé umělecké dílo je sice v historickém poznání patrné jakožto určující, ale to neznamená, že je v této formě svého projevu také smyslem daného projevu. Proto, jak Agamben nabádá na základě Kantova a také Foucaultova uvažování z 60. let 20. století, je nutné hledat arché jednotlivých fragmentů dějin, a to tím, že se filozoficky odhalí jejich smysl, nikoli nutně navázaný na jejich v historii patrný projev. Doufám, že to, jak to naznačuji, že to bude jasnější v průběhu té přednášky. Sám Agamben tuto metodu praktikoval ve svém široce rozkročeném díle, v němž poukazuje na nové genealogie různých myšlenkových konceptů. A ty on představuje nikoli jakožto postupný příčinný vývoj k historické formě, ale přistupuje ke zkoumanému fenoménu jakožto k fragmentu. Jehož smysl je nutné odhalit postupným prohlubováním poznání jeho formování, čímž Agamben cílí na, můžeme říci, nadhistorický smysl daného fenoménu. Ten totiž dopomáhá pochopit, že se určitý dějinný fenomén objevuje v rámci odlišných historických diskurzů, jak je tedy definoval Foucault, tedy jakožto soubor sebe se utvářejících historických fenoménů za účelem své vlastní uzavřenosti. Tato uzavřenost diskurzu, jak ukazuje Agamben, je ale vyplněna fragmenty jako ruinami dějin. Jejich smysl není nutně určen diskurzem, ale právě nad historickými významy, vyskytujícími se diskontinuálně v dějinách. Tím samozřejmě Agamben, stejně jako předtím Kant, ale zejména Foucault, záměrně polemizuje s chápaním dějin jakožto narrativu tradice. Tradice je totiž v historických zkoumáních dějin představována jako nositel smyslu, a tím, že se stává smyslem veškeré minulosti, záměrně tato tradice skrývá jinakost dějin. Jelikož tato jinakost by mohla narušit linearitu potvrzující smysl tradice od okamžiku výkladu zpět k jejímu počátku, což je tedy smyslem a cílem tradičního historického zkoumání, potvrdit svou vlastní tradici, kterou se snažíme doložit minulostí. Filozofická archeologie, jdoucí dějinami nazad, jak píše Agamben,
tedy opačně než historický výklad, který postupuje čelem do minulosti, ukazuje, že jednotlivé dějinné fenomény je nutné zkoumat bez ohledu na jejich tradici, čím se odhalí, že smysl se v dějinách vyskytuje nepříčinně v jednotlivých fenoménech. Proto filozofická archeologie, když s ní budeme pracovat, v podstatě zkoumá to, co na konci svého života popsal v literární teorii také Wolfgang Iser, jakožto emergence. Tedy dříve neexistující formy nesoucí výsledky na sobě nepříčinně navázaných historických procesů. Iser ukázal, že pouze výzkumem emergencí je možné zpětně poznávat procesy, které spolu nesouvisejí jinak, než právě v dané formě této emergence, nebo to, co on nazývá jako emergence. A tím se stává ukazatelem smyslu daného dějinného fenoménu, existujícím ve formě na sobě nezávislých historických procesů. Samozřejmě pro nás je ta nejdůležitější otázka, co premisa takto formulované filozofické archeologie může přinést historiografii dějin umění. Když budeme uvažovat v trošku šířeji pojatých úvahách či myšlenkách, tak současná historiografie dějin umění se zabývá dějinami umění jakožto do sebe uzavřeným diskurzem, tedy jako formou vykazující specifickou procesualitu svého vznikání pro účel výkladu uměleckého díla. Tady si dáme pro ilustraci. Tímto způsobem je vystavěna představa tradice dějin umění. Od uměleckých biografií po formalismus a ikonografii a dokonce až k feministickým či postkoloniálním dějinám umění. Historiografie totiž ve středu svého výzkumu vždy klade dějiny umění jako sebe se vytvářející diskurs o výtvarném umění. To vede k chápání dějin umění jakoby existujících výhradně ve vztahu ke zkoumanému materiálu, to znamená k výtvarnému umění. Na jeho základě se až sekundárně vytvářejí metody, instituce i samotné myšlení a někdy i osobnost historiků umění. To znamená, že pohybuje-li se historik umění v instituci zabývající se určitou metodou dějin umění, tak historiografie dějin umění automaticky předpokládá jeho práci jakožto související, a to ať už pozitivně či negativně, tedy jako potvrzující nebo i vyvracející, metodu praktikovanou v té době či v kontextu té instituce. Tedy vzhledem k tradici, jak ji utváří podle historiografie dějin umění umělecko-historický diskurs. Takový přístup historiografie dějin umění, podle mého názoru, tak není zcela schopen pojmout fenomény mimo tradici dějin umění, tedy mimo vztah umění dějiny umění, nebo výtvarné umění dějiny umění, jelikož se tyto procesy vymykají umělecko-historickému diskurzu. Jsou v něm pouhými fragmenty bez významu pro samotnou existenci diskurzu. Proto si jich vlastně umělecko- nebo historiografický výzkum nevšímá. A zde, jak se tedy domnívám, může historiografie dějin umění pomoci koncept filozofické archeologie. A to při hledání významu dějin umění mimo tradici a tím poukázat na měnící se smysl historického umění v rukou dějin umění. A v důsledku takový přístup může, nemusí, ale může, odhalit smysl dějin umění jakožto a priori vzdálený předpokladu možnosti objektivního soudu o výtvarném umění. Což může pro historiografii dějin umění otevřít možnost nově kriticky uvažovat o smyslu dějin umění jakožto o vědecké disciplíně. Tolik k teoretickým východiskům mého přístupu, ke kterým se budeme dostávat, doufám, prakticky, a to právě na představení výkladu dějin umění Maxe Dvořák na jednom konkrétním případu. Jak většina z nás tady ví, tak Max Dvořák byl především znalcem středověkého umění. Později, zejména kolem roku 1911-1912, se začal více věnovat umění novověkému, zejména italskému. A tento jeho zájem vyústil ve formulaci manýrismu, která je dodnes v historiografii dějin umění, spojována s Dvořákovou slavnou přednáškou o El Grecovi z roku 1920, představené v Österreichisches Museum für Kunst und Industrie, tedy dnešním Muzeum für Angewandte Kunst. Na otázku, proč a jak, Dvořák formuloval manýrismus právě v době, kdy ji formuloval, ale dle mého názoru stále nemáme úplně jasnou odpověď. A to právě proto, že historiografie dějin umění nebyla doposud schopna Dvořákův koncept manýrismu zkoumat mimo umělecko-historický diskurs. To, že nám stále něco uniká z Dvořákova myšlení, je patrné ve znovu objevujícím se zpracování jeho dějin umění na začátku 40. let. A to možná nečekaně v myšlení Hanse Sedlmayera.
nečekaně proto, že Sedlmayr a Dvořák jakožto historici umění nepatří do stejného umělecko-historického diskurzu. I přesto, že Sedlmayr u Dvořáka krátce studoval. Historiografie dějin umění totiž tradičně upozorňuje na Sedlmayrův záměrný metodologický odklon od Dvořáka Kalouzu Rieglovi. Jelikož až v jeho uvažování Sedlmayr nalézal více metodologické rigorozity než u Dvořáka. A až na základě Rieglova uvažování Sedlmayr formuloval svou slavnou strukturální analýzu, kterou rozpracovával do konce svého života podle historiografie dějin umění. A již Meyer Shapiro spojil s takzvanou mladší vídeňskou školou dějin umění. Už ve 30. letech 20. století. Tato mladší vídeňská škola dějin umění je proto diskurzivně spojena s vídeňskou školou Rieglova, nikoli Dvořákova ražení. A diskurzivita mladší vídeňské školy dějin umění je proto v historiografii dějin umění Dvořákovi uzavřena, jak to potvrzují výzkumy právě Christophera Wooda či recentně Marie Manik. Protože Dvořák a Sedlmayr nezdílejí v historiografii dějin umění stejný umělecko-historický diskurs, tak z historiografie dějin umění zcela mizí Sedlmayrův výklad Michelangelova umění z roku 1940. A pro historiografii dějin umění tento výklad není důležitý. Tato kniha není důležitá, jelikož se vymyká umělecko-historickému diskurzu a pro nás se tím pádem stává jistým fragmentem a není zařazena do umělecko-historického diskurzu mladší vídeňské školy dějin umění. A to ze tří základních důvodů. A to proto, že se Sedlmayr Michelangelovi věnoval velmi sporadicky. Tudíž nebyl specialistou na Michelangelovo umění. Před rokem 1940 se mu věnoval pouze dvakrát v jednom krátkém článku a poté v krátkém odstavci ve své knize o Boromíny. A proto recentně Maria Manik upozornila, že pro Sedlmayra byla renesance jen slepým bodem dějin umění. Tedy, že renesance a vše s ní spojené je pro pochopení Sedlmayrových dějin umění nedůležité, na rozdíl od jeho zájmu o gotické a barokní umění. Druhým důvodem je, že v práci o Michelangelovi z roku 1940 mizí, jak sám Sedlmayr v dodatku knihy upozorňuje, jeho doposud rozpracovávaný princip strukturální analýzy, založený na konceptu Gestaltes Sehen, tedy utvářeného vidění, který rozpracovával od konce 20. let. A namísto něj se poprvé v knize o Michelangelovi objevuje výzkum názorného charakteru, anschauliche charakter uměleckého díla, jakožto vyjevujícího zásadní problémy své doby nikoli ve struktuře, ale v obsahu díla, které je schopno pojmout širší dobové souvislosti, nežli pouze ty umělecké, jelikož se zabývaly souvislostmi přímo spjatými s životem. A třetím důvodem je, že v michelangelovské interpretaci nenacházíme na první pohled programovou spjatost se Sedlmayrovou angažovaností v rámci nacionálního socialismu. Jako je tomu v jiných pracích z konce 30. a ze začátku 40. let, jako tomu například v přednášce o plánu na přestavbu Vídně, kdy staré židovské město mělo podle Sedlmayra nahradit nový Hitlerstadt. Jelikož v knize o Michelangelovi nenacházíme tuto dobovou souvislost, tedy na první pohled ji nenacházíme ji jako explicitní poznámku od samotného Sedlmayra. V jejímž rámci je běžně teda Sedlmayrova práce z první poloviny 40. let interpretována, stává se pro tradiční historiografický výzkum dějin umění kniha o Michelangelovi nedůležitá, jelikož tedy na první pohled nebo na první čtení nepotvrzuje již existující tradiční narrativ o Sedlmayrových dějinách umění. Tedy, jelikož historiografie dějin umění v interpretaci Michelangelova díla nenachází diskurs ani tematického zájmu Sedlmayrovy umělecko-historické práce, ani diskurs jeho strukturální analýzy a ani diskurs jeho angažovanosti v nacionální socialismu, uchyluje se historiografický výklad ke konstatování, že se jedná o projev osobní krize, jak napsali recentně Hans Aurenhammer či Evone Levy. Ti knihu o Michelangelovi považují za Sedlmayrovo vyrovnávání se smrtí. A to proto, že v roce 1940, tedy v roce vydání knihy, Sedlmayrovi zemřeli oba rodiče, jeho první manželka. To je však, jak může naznačit filozofická archeologie, nedostatečným výkladem. Protože Sedlmayrův zájem o Michelangelovo umění může vykazovat i jiné prvky samotného výkladu. Je pravdou, že tato kniha je specifická s důrazněním stvárnění smrti.
Avšak tato smrt může mít jiný smysl, než jaký můžeme nacházet pouze ve ztrátě druhého. Proto se nedomnívám, že je v knize Michelangelovo dílo pojato pouze jako osobní vyrovnávání se se smutkem a osobní ztrátu. A o tom svědčí velmi specifická proměna myšlenkového aparátu pro výklad Michelangelova umění, která, jak uvidíme, se nápadně blíží myšlení Maxe Dvořáka. Zedlmayr se v knize soustředil na Michelangelovo pozdní umění, které zkoumal, jak zmíněno, na základě anschaulicher charakter jednotlivých děl, jelikož tento předpoklad umělecko-historického výzkumu umožňoval odhalit původ dané umělecké tvořivosti. Neboť, jak napsal sám Zedlmayr, životním díle umělce je nutné vytvořit, jako v každém uměleckém díle, co nejvíce srozumitelného z co nejméně možných aspektů. Umělecké dílo v Zedlmayrově pojímání nebylo proto primárně výrazem přímého prožitku světa umělcem, nýbrž jeho znázorněním, za účelem nikoli osobního vyjádření umělce ve světě, ale názornosti uměleckého výrazu pro svět. Podle Zedlmayra pochopení této názornosti formy uměleckého díla umožňovalo poznání zdroje jeho obsahu, tkvícího v umělcově myšlení ve spojení s jeho dobou, jež je tedy původem uměleckého tvoření. Tedy umělcův pohled na svět v díle odhaloval názornost světa. To znamená, že výzkum des anschaulichen Charakters díla pro Zedlmayra znamenal, teď cituji, že člověk může umělecké dílo pochopit z jeho středu, tedy z jeho výrazovosti, a tím pochopit specifičnost formy jakožto spojující nesourodost světa v názornosti díla. Tímto způsobem Zedlmayr definoval Michelangelovo pozdní umění jako znázorňující das Schwerwerden des Lebendigen. A aby popsal původ této názornosti, zabýval se Zedlmayr nejdříve způsobem, jakým Michelangelo pojímal kámen. Michelangelo ji podle Zedlmayra chápal jako tělesnou Leibhaft entitu, což zjevovalo podle Zedlmayra prožitek zkamenění lidského těla, a to jakožto základní lidský prožitek, ein menschliches Ur-Erlebnis. To znamená, že podle Zedlmayra Michelangelo ve formách svých pozdních děl znázorňoval problematiku vědomí lidského těla jakožto Leib, a to jakožto zbaveného citu, Fius Machen, v důsledku vlastní tíhy, předurčující tělo k zániku. Neboť Leib, jak podle Zedlmayra ukázal Michelangelo, i přes svůj výraz v pohybu, tedy Bewegung, ve snaze svou silou, Kraft, překonat tíhu určenou člověku vnější mocí, Macht, je věčně odsouzeno stát se Kerb. Tím podle Zedlmayra vzniká Michelangelem vyjádřený nepřekonatelný rozkol mezi Leib a Kerb, jež je v Michelangelově díle rozřešen až ve smrti. A proto je podle Zedlmayra v Michelangelově díle, cituji, tíha vyjádřena jakožto pravztah ke kameni, jakožto je, jelikož je znázorněním obzvláště silného prožitku smrti, tedy Besonders des starken Todes Erlebnis. Rozkol mezi Leib a Kerper jako tíhu znázorňující předurčení života v blížící se zkušenosti smrti lze podle Zedlmayra spatřit v Michelangelově pozdním umění, jak ve formách s křesťanskou tematikou, jako je Poslední soud, tak v dílech inspirovaných antickou mytologií, jako je Phaetonův pád. V obou případech byl podle Zedlmayra výraz těchto děl určen Michelangelovým zájmem o zánik života jakožto projev něčeho, co je allgemein menschlich, tedy jakožto něčeho všeobecně lidského, což se v jakémkoliv případě vyjevuje jakožto Erfahrung der Schwere, tedy zkušenost tíhy. A tíha jako předurčení smrti proto byla v Michelangelově díle podle Zedlmayra v konečném důsledku neodloučitelná od běžného života a tudíž im Fausten sine tragisch. A tíha v Michelangelově pozdním díle tak byla znázorněním všeobecně lidské tragičnosti života. Der unauflesbare tragische Konflikt als vorbildendes Gestaltungsprinzip, píše Zedlmayr, ist die einzigartige Tat Michelangels. Zedlmayr tak ve své knize z roku 1940 stanovil tragično jakožto původ Michelangelova pozdního díla, tedy to, co slíbil v samotném názvu své knihy. Ale jelikož tragičnost nedefinoval jinak než názorností tíhy v Michelangelově pozdním díle,
Tak historiografie dějin umění tu tragičnost považuje za Zedlmayrovo vyrovnávání se s jeho vlastní tragickou ztrátou. Ale tragičnost Michelangelova umění a tragičnost Zedlmayrovy ztráty mohou sice na první pohled vypadat jakožto navzájem blízké, tedy na základě toho, jak se jeví. Tedy mohou se zdát jako dějně soustažné. Ale zabýváme-li se jejich podstatou, může se ukázat, že vůbec nemusí být žádným způsobem příčinně souvislé. O jiném smyslu tragičnosti v Michelangelově umění, než je ta způsobená osobní ztrátou Zedlmayrových příbuzných, může svědčit skutečnost, jak jsem již zmínil, řešení stejného problému Maxem Dvořákem. Přičemž to jsou Dvořákovy texty, které jsou nejcitovanějším zdrojem Zedlmayrovy knihy. Zedlmayr na Dvořákovu práci poprvé upozorňuje, když se zabývá problematikou rozkolu v Michelangelově umění ve znázornění nesoustažnosti figury a prostoru. Zde se odvolal na Dvořákův text o Petru Brechlovi starším z roku 1920, vydaném v roce 1921 a 1924. Po druhé, výslovný odkaz Dvořákovi nalézáme ve výkladu vztahu Michelangela a manýrismu. Když se Zedlmayr ptal, jestli je Michelangelovo umění nebo Michelangelova práce manýristická ve smyslu epochy mezi renesancí a barokem, jak ji popsal Dvořák. K manýrismu a Michelangelovi v Zedlmayrově pojímání se vrátíme později. A to proto, že nejdůležitějším je uvedení Dvořáka na prvním místě v dodatku knihy, v níž Zedlmayr zdůraznil, že celý výklad této knihy vděčí příslušné sekci Dvořákových přednášek o dějinách italského umění. Z uvedené zmínky sice není úplně zřejmé, co konkrétně z Dvořákových přednášek Zedlmayr považoval za Die betreffenden Abschnitte. Ale jelikož se zabýval pozdním Michelangelovým dílem, je, jak doufám, oprávněné předpokládat, že se jedná o Dvořákovy přednášky vydané v roce 1928 pod názvem Der Spätstil Michelangels, které Zedlmayr navíc jako student navštěvoval a na již publikovanou formu i v knize přímo odkázal. On tedy odkázal na celou knihu, ne na ty konkrétní přednášky. Zároveň Zedlmayr v dodatku knihy napsal, že ji ovlivnil také Max Dvořák Ausset Über Greco und den Manierismus, tedy již zmíněná přednáška z roku 1920, vydaná posmrtně v roce 1924 a 1922. Nejdřív 1922, pak 1924. Zedlmayrovo propojení tří Dvořákových textů psaných v roce 1920, tedy textu o Brechlovi, o italském umění a o El Grecovi, pro výklad Michelangelova pozdního díla má své odůvodnění. Jenže ale vytane na povrch až při zkoumání samotných textů, jakožto fragmentů hlubších významů. Dvořák se v těchto pracích též zabýval Michelangelovým pozdním uměním. A to jakožto jedním z určujících podkladů manierismu, a to proto, že, jak napsal Max Dvořák, týž dobový proud, který vrhl stíny tragických konfliktů na Michelangelovo umění, působí také zde a vede ke slohovým novota. Dvořák tím již v roce 1920 upozornil na tragičnost Michelangelovy umění, jakožto na jeden ze stěžejních impulzů proměny jeho díla. Jenž následující umělecký vývoj osvobodil, přímo Dvořákův výraz, od renesančního náhledu na skutečnost, ukotveného v přírodních zákonitostech a rozumem konstruovaných znázornění světa. Tuto proměnu v Michelangelově umění Dvořák, jako o 20 let později Zedlmayr, sledoval od dokončení posledního soudu v Sixtínské kapli, ve které, jak napsal Dvořák, co kdysi Dante epicky zbásnil a položil do říše mrtvých, to se zde objevuje jako věčná tragédie lidstva, shrnutá do jedné dramatické události. Proměnu Michelangelovy tvorby ve smyslu tragischen Konflikt Michelangelos Kunst Dvořák popsal třemi aspekty. Za prvé, Michelangelo po posledním soudu opustil antiku jakožto inspirační zdroj svých forem, tedy se již nesnažil o znázornění ideální figury, jelikož se stala prostředkem výrazu svých vnitřních motivací. Proto, což Dvořák uvedl jako druhý hlavní bod proměny Michelangelova umění, byla v jeho díle zcela opuštěna snaha o prostorové či časové určení figur. Čímž Michelangelo dosáhl, jak napsal Dvořák, překonání jakékoliv časové i místní vázanosti. Prostor v Michelangelově pozdní tvorbě podle Dvořáka sloužil pouze jako rezonanční deska výrazu figur,
A prostor pro Michelangela byl v jeho pozdním díle podle Dvořáka jen vysvětlujícím doplňkem, protože, jak napsal Dvořák, vlastní prostorové dění bylo vyjádřeno jedině postavami. Tyto formální proměny vztahu figury a jeho prostoru byly podle Dvořáka podmíněny třetím a stěžejním hlediskem Michelangela pozdního díla, a to snahou o znázornění nového pojetí osudu, jemuž je všechno jsoucí podřízeno. Tedy eine neue Auffassung des Fatums, dem hier alles sein unterworfen ist. Podle Dvořáka v Michelangelově pozdním umění byl patrný tím pádem odklon od věrného znázornění vnějšího světa, protože Michelangelo nově usiloval o znázornění okamžiku, kdy namísto vnější pravdy nastupuje vnitřní pravda, vnitřní prožitek. Tedy anstelle der äußeren Wahrheit tritt eine innere, das innerlich erlebte. Tedy chtěl postihnout podle Dvořáka význam uměleckého tvoření pro svůj vlastní prožitek světa, který nyní nově vnímal jako die ewige tragedie der Menschheit. Podrobnější význam této proměny Michelangelova díla Dvořák podal v následující interpretaci ukřižování svatého Petra v kapli Paulína ve Vatikánu. Podle Dvořáka zde Michelangelo neusiloval o zpřítomnění duchovního obsahu zobrazeného námětu, ani nebyl záminkou pro zobrazení pohybu a vztahů jednotlivých figur. Ale jednalo se o něco všeobecně lidského, o něco allgemein menschliches. Dvořák tím ukázal, že Michelangelovým cílem zobrazení ukřižování svatého Petra nebyl křesťanský narrativ světcova umučení, ani jeho aktualizace renesanční idealizací člověka, ale znázornění obsahu lidského osudu v jeho obecnosti. To Dvořák ilustroval významem postavy mluvčího, tedy Sprecher v centru malby. Tedy zde, kdybyste náhodou ho hledali. Jeho role jakožto der eigentliche Held der ganzen Darstellung byla podle Dvořáka dvojí. Jednak byl Sprecher určením kompozičního rozkolu fresky, jelikož odděluje skupinu zleva přicházejících ozbrojenců od skupiny vpravo, jen se skládá ze svědků přihlížejících této události, a jednak byl určením obsahového rozkolu mezi aktualitou a eventualitou smrti. Sprecher jakožto svědek smrti byl podle Dvořáka vědomým zániku života nikoli světce, ale člověka obecně. Neboť, jak napsal Dvořák, tady nejde již o toho či onoho člověka, ale o myšlenku, která zvítězí jako ranní červánky vystupující na obzoru. Wie die Morgenröte, wie am Horizont aufsteigt. To znamená, nebo to může znamenat, že poznání něčeho všeobecně lidského, tedy allgemein menschliches, jakožto nové určení osudu, tedy eine neue Auffassung des Fatums, určovalo podle Dvořáka Michelangelovo pozdní umění. Jemuž vědomí tragičnosti života, jakožto všeobecně lidský osud, dalo impuls k novému řešení problému umělecké formy. Tedy, že diese neue Erkenntnis musste auch dem Problem der Form einen neuen Inhalt geben. To vidíte jenom částečně. Tato proměna v Michelangelově umění pro svou závažnost podle Dvořáka určila další umělecký vývoj, kdy od posledního soudu bylo podle Dvořáka všechno italské umění michelangelovské, nejen v jednotlivých formách, ale v celém myšlení, které je naplněno novým pojetím časově a prostorově neohraničeného bytí, novým, nikdy nebývalým duchovním patosem. To znamená, že princip Michelangelovy pozdní práce, tedy tragické vědomí života, jakožto obsah určující formální rozkol figury a prostoru, definoval manieristické umění jakožto zájem nikoli primárně o formální, ale obsahové proměny umění. V umění manierismu bylo tím pádem možné užívat formy z Michelangelových děl, jako to podle Dvořáka bylo patrné v dílech Daniela da Volteri či Sebastiana del Piomba, neboť byly určovány novým obsahem. A manierismus tím navázal na Michelangelovo pozdní umění způsobem, že formální problémy byly jen technickou otázkou, protože samotným cílem umělce by byl problém obsahový, tedy v návaznosti na Michelangela za účelem vystížení tragičnosti života.
Na tuto vazbu mezi Michelangelovým pozdním uměním a uměním manierismu Dvořák upozornil i v dalších textech, které ve své knize zmínil Sedlmayr. Brechlovo umění Dvořák považoval za jeden z vrcholů manierismu. Pro nějž platil předpoklad tragičnosti pozdní Michelangelovy tvorby. Na tomto základě Dvořák mimo jiné vyložil Brechlův obraz slepců z roku 1568. A to jako reformulovaný výraz tragičnosti lidského života, znázorněného poprvé podle Dvořáka právě Michelangelovým posledním soudem, a to přijetím jeho nového pojetí osudu, v Brechlově případě ve smyslu již nikoli něčeho nadlidského, ale jako součásti běžné skutečnosti. A takové východisko manierismu Dvořák formuloval rovněž v přednášce o El Grecovi. Jeho umění vedle Brechlova chápal za vrchol individualizace obsahu Michelangelových pozdních forem. Z tohoto důvodu značnou část přednášky o El Grecovi Dvořák věnoval původu proměny Michelangelova díla a upozornil, cituji, že to, co Michelangelo kreslil či modeloval v posledních letech svého života, bylo jakoby z jiného světa. Postavy jsou hrubé, téměř beztvará hmota, sama o sobě lhostejná jako kámen ležící na okraji cesty. A přece celý sopečně se chvějící, naplněný tragičností, erfüllt von einer Tragik, vyvěrající z nejhlubších propastí duše. To znamená, že Dvořák vykládal tragičnost Michelangelova umění v textech z roku 1920 jakožto výplň figury, vyvěrající z hlubin lidského ducha a určující vnější podobu prostoru. Tento postup přejali jako východisko uměleckého tvoření umělci manierismu, podle Dvořáka. A proto podle něj Michelangelovo vědomí tragické podstaty života bylo příčinou odklonu od jeho rané tvorby a v návaznosti odklonu manierismu od renesance, což bylo zřetelné v proměně harmonicky utvářeného prostoru k jeho definici figurou, a to za účelem uchopení vnitřní, to znamená lidské skutečnosti, jakožto obsahu uměleckých forem. A to proto, jak napsal Dvořák, cílem Michelangelovým bylo budovat postavy nikoli zvnějšku dovnitř, ale znitra navenek, jak se jich zmocňuje duše a jak je naplňuje samostatným životem a smrtí bez ohledu na pomíjející klamnou krásu a přírodní věrnost. Tragičnost lidské existence tak Dvořák podal jako Noe aufassung des Fatums 16. století a tím v podstatě vykládal tragičnost Michelangelova pozdního umění jako tvůrčí impuls manierismu. Nicméně, podle Sedlmayra se manierismus nerozvíjel z Michelangelova výrazu tragičnosti jakožto obsahu nových uměleckých forem. Nýbrž vytvářel celá nový umělecký záměr. To znamená, že podle Sedlmayra manierismus přímo nenavazoval na Michelangela, nýbrž byl blízký jeho dílu pouze tam, kde se tento tragický rozkol na krátkou dobu stal formálním problémem. V manierismu totiž Sedlmayr nenalezl anschaulicher charakter tragičnosti ve smyslu vztahu ke kameni jakožto k tělu určovaného tíhou. Manierismus pojímal podle Sedlmayra kámen jako chladný, ledový povrch, který byl výrazem odlišného vztahu umělce ke světu, než jaký ve svém díle znázornil Michelangelo. To znamená, že podle Sedlmayra se umělec manierismu obrátil k Michelangelově umění pouze tehdy, zabýval-li se tragičností života. Vědomí tragičnosti bylo v manierismu již něčím primárně daným a pouze jako existující obsah se zpětně obracelo k formám pozdního Michelangelova díla. To tedy znamená, že umění manierismu podle Sedlmayra nenavázalo na Michelangelovo pojetí tragičnosti, nýbrž nově určilo vlastní pojímání tragičnosti v umělecké formě a takto se navracelo k Michelangelovu pozdnímu dílu. Právě tento rozdílný výklad vztahu Michelangela pozdního umění a manierismu je klíčový pro komparaci Dvořákovy a Sedlmayrovy interpretace z let 1920 a 1940. Jelikož na jeho základě lze pochopit, nebo se domnívám, že lze pochopit význam Sedlmayrovy návaznosti na Dvořákovo pojímání tragičná v Michelangelově umění. Podle Dvořáka Weltbewusstsein manierismu byla allgemeine menschliche tragičnost života, jak ji znázornil ve svém pozdním umění Michelangelo. Popsáním jejího tvůrčího rozvedení v dílech umělců navazujících na Michelangela, Dvořák odhalil význam manierismu
a tím i důležitost tragičnosti života jakožto původ tvůrčí možnosti v narušení ustálených uměleckých forem, subjektivizací obsahu své skutečnosti, jako hledání adekvátních výrazových prostředků její tragické podstaty, což se stalo cílem manieristického umění. To znamená, že tragičnost byla předpokladem kontinuity mezi Michelangelovým pozdním uměním a manierismem, které tento manierismus díky této návaznosti mohl podle Dvořáka být kodifikován v dějinách umění jakožto samostatný styl. Zedlmayr, inspirován Dvořákovým pozorováním tragična v Michelangelově umění jako původu názornosti uměleckého tvoření, naopak ukázal, že tento přístup zcela nepostihuje výklad umělcova duchovního stavu ke světu, jak o něj tedy usiloval Dvořák. To Zedlmayr demonstroval na skutečnosti, že tragičnost v pojetí zdroje uměleckého tvoření, jak ji definoval Dvořák, byl plauzibilní pouze pro Michelangelovo dílo, nikoli pro manieristické umění. To prokazoval, jak jsem se pokusil ukázat, názorným charakterem tíhy v Michelangelových formách, kterým jiná díla mohla být blízká pouze za předpokladu snahy o vystižení obecné tragičnosti života. Avšak vzhledem k tomu, že tato názornost tíhy neurčovala umění manierismu, původem manieristických forem podle Zedlmayra nebylo Michelangelo vědomí tragičnosti života, tedy jakožto vystižení duchovního stavu ke světu, ale pouze jeho znázornění tragičnosti. Tedy se nejednalo o obsahovou soustažnost mezi tragičností Michelangelova pozdního díla a manierismu, jak byl přesvědčen Dvořák, ale pouze o možnost formálního rozvedení Michelangelovy názornosti tragičnosti. Výkladem názorného charakteru tak Zedlmayr odhalil slabinu Dvořákova přístupu tkvícího v předpokladu přímého vztahu mezi Michelangelovým pozdním uměním a manierismem. Jelikož mladší umělci, jak ukazovala názornost jednotlivých forem, se k Michelangelovi obraceli podle Zedlmayra nikoli přijetím jeho tragického vědomí života, ale převzetím jeho názorné tragičnosti. Tedy původem uměleckého tvoření manierismu nebyla tragičnost lidského života, ale její názornost v Michelangelových formách. Filozoficko-archeologický výzkum vrstev Zedlmayrova a Dvořákova pojímání Michelangelova umění může poukázat, proč Zedlmayra na Dvořáka v roce 1940 tímto způsobem navázal a zároveň proč jeho definice z roku 1920 Zedlmayrovi vyhovovala pouze částečně, tedy pouze jako východisko myšlení. V obou dvou výkladech to byl totiž člověk ve výrazu Michelangelových figur v rozporu se svým prostorem, kterému oba dva vídeňští historici umění věnovali stěžejní pozornost, jakožto zájem o něco, co je allgemein menschliches. Ale význam takto utvářeného obrazu člověka byl v jejich myšlení odlišný. O tom svědčí fakt, že Dvořák svůj výklad Michelangela a jeho pojímání tragičnosti vystavil na interpretaci berlínského filozofa Georga Simmla z roku 1910. O tom svědčí mimo jiné poznámka z úvodu studie o Petru Brechlovi, kde Dvořák poznamenal, že was Simmel über Michelangelos tragischen Lebensabschluss geschrieben hat, gilt für die ganze Zeit. Podle Simmla, Michelangelovým zájmem v jeho pozdním díle bylo das absolute in die Form des Endlichen zu gestalten. A to bylo ve své podstatě snahou o vyjádření nevyjádřitelného jako možnost narušení daného. Tedy předpoklad života jako tvůrčího narušení zdánlivě dané skutečnosti. A to na základě uvědomění si fragmentární podstaty lidského života ve významu obsahu uměleckého tvoření, kterým je možné se přiblížit životu jako takovému. Tedy jinými slovy, Michelangelo pozdní umění podle Simmla tkvělo v tvoření formu narušujících a zároveň osoby neuzavřitelných životních obsahů ve smyslu propojení objektivní jednoty života a její subjektivní fragmentárnosti. Umělecké tvoření tím v Michelangelově pozdním díle podle Simmla získalo metafyzickou hodnotu překonávající hranice viditelného životního obsahu ve formě, která se stala pouze sekundárním zájmem uměleckého tvoření, jelikož hlavním aspektem Michelangelova pozdního umění byl obsah jeho vnitřního života, který nebylo možné pojmout v celistvosti, nebo byl neustále se proměňujícím výrazem objektivní skutečnosti, která podle Simmla za každých okolností musí být vždy fragmentární.
v tomto kontradiktorním významu života jako objektivně uzavřeného a současně subjektivně narušovaného obsahu umělecké formy je možné nacházet pro nás důležité Zimlovo přesvědčení o tragickém charakteru Michelangelova pozdního umění. Tedy, že zánik života tkví již v jeho základu, tedy v jeho možnosti se rozvinout za vlastní hranice, jež ale stále zůstávají v podstatě jejich překonávání, tedy v podstatě ve smrti. Na tuto definici Michelangelovy tragičnosti, tedy Zimlovu definici Michelangelovy tragičnosti, nacházíme přímý odkaz Dvořákově textu o Brechlu. Přičemž Dvořák dále v textu Zimlovu charakteristiku zobecnil a učinil z ní východisko proměny umění druhé poloviny 16. století. Nalevo je Dvořák, napravo je Ziml. Ziml zároveň v knize, na kterou odkázal Dvořák, společně se studií o Michelangelovi publikoval text o pojmu a tragičnosti kultury. A v té Ziml ukázal, že tragičnost kultury byla na jedné straně potřebným podkladem každé společnosti, aby se přirozeně rozvíjela, na straně druhé se stala nenaplněním lidského ducha ve světě. To bylo způsobeno tím, že v okamžiku projevení se člověka ve společnosti se jeho výraz již nepojí s ním samotným, ale se společenskými strukturami, tedy stává se mehr als Leben, jak to Zimmel popsal ve své poslední knize z roku 1918 Lebensanschauung. Tento výraz života jakožto forma existoval nikoli jako vnitřní život jednotlivce, ale byl součástí společnosti vytvářející specifické struktury mezilidské vnější interakce. Již byla mimo jiné právě kultura. V jejím rámci jednotlivé formy individuálních výrazů podle Zimla nabývaly na odlišných významech, než byly ty určované vnitřní potřebou života jednotlivce. V čem spočívala tragičnost veškeré kultury jakožto její tvůrčí možnost. Tato polarita jednotlivce a společnosti, vytvářející možnost tvůrčího vyjádření tím, že narušujete objektivní formy svým subjektivním narušováním těchto objektivních forem, byla Dvořákem adaptovaná v jeho pozdní myšlení. A to nejen, jak to sledujeme v přijetí Zimlova výkladu Michelangelovy tragičnosti v textu z roku 1920, jakožto celospolečenské proměny doby manierismu, ale také i v roce 1918, ve výkladu pozdního středověkého umění Fidealismus und Naturalismus in der gotischen Skulptur und Malerei. V níž Dvořák přemýšlel o dvojím se vztahování člověka ke skutečnosti, tedy z hlediska přijetí vnější skutečnosti jakožto jeho jediného určení, což nazval Dvořák jako naturalismus, a z hlediska vytvoření skutečnosti ve vnitřní koncepci umělce bez ohledu na její strukturu v objektivně pojímané realitě, což tedy nazval Dvořák jako idealismus. Toto Zimlem ovlivněné stanovisko, ale do své interpretace o 20 let později, přestože s odkazy k Dvořákovu dílu Hans Zedlmayr již nezahrnul. On si vydestiloval pro své pojetí Michelangelova pozdního díla pouze koncept tragičnosti, jemuž propůjčil odlišný význam. Důvodem mohlo být, že do raných 40. let již nebyla definována krizí, jaký vystihl ve svém myšlení Zimmel a jaký přijal Dvořák, ale katastrofu, jaký definoval mezi jinými ve 30. letech například Edmund Husserl. Husserl v roce 1935 v přednáškách v Praze a ve Vídni reagoval na krizi raného 20. století již v její explicitní podobě. Jak na to mimo jiné recentně upozornil Miroslav Petříček. Ten ukázal, že krize pozdních 30. let nebyla totožná s krizí raných let 20., jelikož již nebyla pouze eventualitou, ale determinací člověka. To znamená, že zájmem Zimlova a Dvořákova myšlení byla krize jako dosud nerealizovaná forma kultury, Husserlovým a Zedlmayrovým zájmem byl z obsahu již přítomné krize kultury formující se předpoklad katastrofy, jelikož krize přelomu 30. a 40. let byla již společensky se projevujícím nesouladem jedince s jeho dobou, jež se pro člověka pro svou vnější moc, tedy macht, stala jediným východiskem skutečnosti. Tedy proměnu, jakou Petříček sleduje ve filozofii první poloviny 20. století, můžeme v podstatě identifikovat i v dějinách umění.
tedy že Zedlmayrův obrat k Dvořákově myšlení může být vyložen jakožto podmíněný Dvořákovým výrazem implicitní tragičnosti kultury, která se na začátku 40. let stala explicitní, tedy kdy tragičnost již nebyla potencialitou soudobé kultury, ale i determinací. A pro Zedlmayra, na rozdíl od Husserla, dokonce i možností, jak se ji snažit realizovat. Jak to vidíme v jeho angažovanosti v rámci nacionálního socialismu. To lze sledovat v Zedlmayrově zájmu o názornost tragičnosti Michelangelových figur, jež se i přes svou vnitřní potenci, tedy kraft, nemohli jakožto subjektivně určovaná těla, Leib, vzepřít své tíži jakožto Kerper. Jelikož tíha byla původem přítomné formy existence a určovala svými novými společensky produkovanými, tedy již nikoli tvořenými strukturami, způsob vnitřního vnímání sebe samotného. Tedy, jednodušeji řečeno, společnost dominovala nad individualitou. Objektivní macht ovládalo subjektivní kraft. To znamená, že tragičnost pro Zedlmayra, již jako pro Dvořáka, netkvěla ve vnitřním projevu člověka, vstupujícího svým výrazem do nerovnováhy s formami vnější skutečnosti, ale byla vnějším stanoviskem skutečnosti určujícím vnitřní význam člověka. Ten musel být proto nově definován nikoli subjektivním prožitkem doby, jak to sledoval Dvořák v Michelangelově umění, ale vnější nevyhnutelností doby. Jak to formulací Die Schwere des Lebendigen v Michelangelově pozdním umění pojmenoval Zedlmayr. Takovým postupným prohlubováním našeho rozumění tragičnosti Michelangelova umění v textech Maxe Dvořáka a Hanse Zedlmayra se můžeme postupně přibližovat smyslu tohoto konceptu jako nikoli snahy vystihnout podstatu či původ Michelangelova umění, tedy za účelem objektivně postihnout umělecko-historický materiál, ale jakožto předpoklad vyrovnávání se historickým uměním se svou skutečností a vytváření tím rámce pro pochopení minulosti z pozice přítomnosti, a to subjektivním znovuformulováním historického umění. Jak ukázal recentně již zmíněný Hans Auerhammer, Dvořák po roce 1918 vykládal historické umění podmíněně vztahem ke své vlastní přítomnosti a jejím historickým proměnám. A zároveň Auerhammer Zedlmayrovu angažovanost v politice nacionálního socialismu na přelomu 30. a 40. let vyložil jakožto zakořeněnou primárně v nostalgické touze po návratu rakousko-uherské konceptualizace střední Evropy. Proč to zmiňuji? Přijmeme-li tento Auerhammerův výklad, založený na pečlivém archivním výzkumu, zájem o tragičnost Michelangelova pozdním umění se v interpretacích obou dvou vídeňských historiků umění nemusí jevit jako náhodná, jelikož smysl tragičnosti může tkvět nikoli v Michelangelově díle, ale v Dvořákově a Zedlmayrově době. Dvořák i Zedlmayr totiž chápali konec rakousko-uherské říše jakožto tragédie jejich běžného života. Jak mimo jiné naznačuje Dvořákovo zklamání nad odvozem děl italského umění z Vídně po skončení války, stejně jako Zedlmayrova nostalgie po zlatých časech, jak označil své mládí v Rakousku-Uhersku ve své autobiografii. Dvořák zároveň jako řádný profesor Vídeňské univerzity mezi lety 1909 až 1921 rozvíjel svou umělecko-historickou metodu ve dvou různých společenských rámcích, kdy musel její obsah vznikající od poloviny 19. století jakožto součást monarchistické ideologie přeformulovat pro nové státní formy po rozpadu Rakouska-Uherska. A to obdobně jako Zedlmayr, který jako řádný profesor Vídeňské univerzity v letech 1936 až 1945 metodu vídeňské školy adaptoval pro měnící se historickou situaci mezi demokratickým a totalitním politickým zřízením. Zájem o tragično v Michelangelově pozdním umění se tím u obou dvou vídeňských historiků umění objevuje v okamžiku proměny jejich přítomné skutečnosti, jež stála před nutností vyrovnávání se starými myšlenkovými koncepty, přičemž Dvořákově pojímání bylo tragično po rozpadu Rakousko-Uherské říše, vyloženo jako možnost reformulace starého kulturního obsahu v nových společenských formách. Kdežto v Zedlmayrově koncepci ve spojení s politikou nacionálního socialismu bylo tragično předpokladem získání nového společenského obsahu pro staré kulturní formy. Abychom si to lépe představili.
My přijmeme-li tuto premisu, ukáže se jasněji, proč Sedlmayr na Dvořáka v roce 1940 navazoval a zároveň proč jeho výklad tragičnosti Michelangela pozdního umění revidoval. Dvořákův výklad tragičnosti v Michelangelově pozdním umění Sedlmayrovi poskytoval možnost vytvoření přímého ideového vztahu mezi zaniklým myšlenkovým konceptem a následujícím společenským vývojem. Avšak Dvořákův předpoklad tvořivé kontinuity Sedlmayrovi nenabízel dosažení cíle jeho vlastního náhledu na kulturní proměny. Dvořákův koncept byl totiž založen v transcendenci přítomného obsahu života do uměleckých forem minulosti, tedy se snahou o konceptualizaci starého obsahu Michelangelova pozdního umění jako rakousko-uherské monarchie v nových formách manýrismu nebo poválečné Evropy, a to na základě vědomí tragického naplnění ve smyslu nových tvůrčích, tedy životních, jak o tom uvažoval Zimmel, životních možností, tedy jakožto již zmíněný Noe Aufassung des Fatums, určující nové nazírání na uměleckou skutečnost manýrismu stejně jako moderny. Taková proměna v podstatě potvrzovala zánik starých obsahů, jelikož pro ně byly hledány nové formy. Avšak Sedlmayr usiloval o nalezení způsobu úplného obnovení ztracených kulturních konceptů, tedy nikoli jejich přetvoření přítomnou skutečnost. Proto musel definovat minulost pojetím uzavřené přítomnosti, aby bylo možné ztracené koncepty určovat znovu, bez ohledu na jejich umělecký, stejně jako bez ohledu na jejich historický vývoj. Proto Sedlmayr Dvořákův předpoklad kontinuity starých obsahů v nových formách nahradil retrospektivním znovu obnovováním starých forem v novém obsahu, jak to popsal odlišným vztahem Michelangelova pozdního umění a manýrismu. Abych to tedy nějakým způsobem všechno shrnul. Jak naznačuje mezi jinými Auerhammerův výzkum, současná historiografie dějin umění samozřejmě do svého výzkumu zahrnuje dobu, ve které jsou formulovány umělecko-historické interpretace. Tato doba však zůstává pouze v rovině hodnocení metody institucionalizace oboru či společenského postavení historika umění, tedy v rámci umělecko-historického diskurzu, jak jsem o něm mluvil na začátku. Již není tento předpoklad doby zkoumán v hlubším smyslu, jak proniká do samotných interpretací historického umění. Ty tak mnohdy zůstávají vnímány jako snaha o čistě vědecké postižení uměleckého materiálu ve vztahu k metodě, institucím či osobním preferencím badatele, u níž je zkoumán vztah k přítomnosti, a tedy samotné interpretace nejsou problematizovány jakožto dobové emergence, ve své podstatě formující různé myšlenkové koncepty, které na sobě nemusí být historicky soustažně navázané. A proto byl například Hans Auerhammer schopen vystihnout dobové okolnosti Dvořákových i Sedlmayrových dějin umění, ale nebyl schopen pojmout význam Sedlmayrovy interpretace Michelangela z roku 1940 jinak, než jen v domněnce o osobní ztrátě příbuzných, tedy jakožto pouze osobní tragédie bez širších dobových souvislostí. Toto nedostatečné věnování pozornosti způsobu formulace umělecko-historických interpretací tak má za důsledek, že dějiny umění v podstatě kriticky nehodnotí svůj vlastní pojmový aparát, čímž dějiny umění mohou ztrácet svou aktualitu jakožto vědecká disciplína a zůstávají tím pádem většinou u představy objektivního popisu historického materiálu jako svého jediného badatelského cíle. Namísto toho, abychom jim třeba rozuměli i jakožto fikcím, vytvářeným za účelem hledání smyslu jak minulosti, tak přítomnosti. Tedy jak na to upozornil mezi jinými v roce 1967 literární teoretik Frank Kermode. A to, že ve fikcích, cituji, znovu vytváříme horizonty, které jsme opustili, struktury, které se rozpadly, a činíme tak prostřednictvím starých vzorců, přizpůsobujíce je našim novým světům. Přiblížit se této doposud nedostatečně prozkoumané vrstvě dějin umění skrze jí využívané pojmy a koncepty, tak může dopomoci metoda filozofické archeologie. Ta tedy samozřejmě není pokusem o nahrazení klasické nebo tradiční historiografie dějin umění, a spíše by měla být zahrnuta jako její pomocná věda pro výzkum stěžejních pojmů dějin umění v
důsledku ale ovlivňujících naše vnímání umělecko-historického materiálu. Jak jsem se to pokusil ukázat na první pohled možná nedůležitém pojmu tragičnosti v Michelangelově umění, který však může indikovat závažnější dobové vztahy pronikající do umělecko-historického výkladu. Samozřejmě, abychom byli zcela poplatní metodě filozofické archeologie, tak bychom museli kopat hlouběji ve vrstvách konceptu tragičnosti, abychom uchopili jeho význam v celosti. Ale proto zde samozřejmě není prostor, ale je to tedy součást mého právě probíhajícího zkoumání. Avšak i přesto doufám, že i tato drobná demonstrace může být přínosná pro případné zamyšlení se nejen nad historiografickým zkoumáním dějin umění, jakožto vědecké disciplíny. Tady bych skončil a velmi vám děkuji za vaši pozornost.